Bylo to zázemí pro ty děti i dospělí, že jsme se tady mohli tak jako vyřádit a spousta atrakcí a samozřejmě ty koncerty to završily. Bylo to úžasný, ještě bych to zopakovala, kdyby to šlo. Marek ztracený. Mně se to tady moc líbilo, vyrobila jsem hrozně toho a bylo to skvělý tady. Líbil se mi moc, protože vydrželo počasí, lidí bylo hodně, všichni se dobře bavili a program byl úžasný úplně. Myslím, že se nám letos podařilo vybrat výborný kapely, že to mělo gradaci správnou a že Marek tady udělal neskutečnou atmosféru, takže to se mi asi líbilo nejvíc.